Takže ohledně dneska si zahráme tuto hru Red versus Montry Team, takže my jdeme do toho. Vybereme peníze, já jsem to hrála, já mám druhý revír a jdeme od třetí. Jdeme něco koupit. Čekaj. O, Nox Car, hehe. Padlo mi to. Abyste viděli, já hrám na tabletě. Abyste věděli, takže potom mi něco, potom karu a já vám dám srdě. Abyste věděli. Čekaj, já nejsem Glock. Já jsem nějakou jinou zbraň. Gečku, dobrá. Použijeme. Co použijeme? Viděl? Ne, Uzi. Tam Uzi. Máme Black. A to bude nějak v pohodě. Alebo vestu? Nevím. Black dáme radšej. Tak jsme namaskovat. Zamaskovat. To 80 HP. Dobrá. Ale bohužel, kdybyste chtěli part 2, tak mi dávajte lajky, odběry a čau. Dáme part 2 za 2 hodiny možná, asi tak, nevím, tak čau.